Takže to jsme se zacestovali po světě. Byli jsme v Rusku, byli jsme v Africe, no ta Afrika s těma bundama, ta teda se moc Tak, krásné odpoledne. Dnes podruhé máme tady vystoupení studia Ilony Brunové. Budou vám vystupovat děti z Bosonov, děti z v očích, sněholáci a na hlavě nočník. Sněhuláci, oči jako úhla. Mají z mrkví dlouhé nosy, sněhuláci, dívky, chlapci, pánové a dámy. opravdu zimu, takže jenom uvidíte dneska půlku kostýmu a když přijdete třeba na nějakou besídku nebo karneval, tak tam uvidíte ten zbytek. Máme tady připravené 1, 2, 3, 4, 5, 6 děvčat. Šášové mají dneska premiéru, tak a je jich tady teda o 4 míň, protože nemoci nás sklátili a nemohli děvčata přijít, tak já doufám, že to zvládneme, když ne, tak já si myslím, že ten potlesk určitě bude. Tak chvilinku, já si je tady ještě nachystám a hned jdem na to. Koupil lístky do cirkusu, program je prý náramný. Šašek dělá tanci kusy, kdo chce, ať to po něm zkusí, pouze tím čas promarní. Není lehké padat nazad, zvednout se a rychle mazat, když jde pouště krát. Že má svůj řád, i for, i pán, to Šáša ví a zná. Nohy nemohou, celý den jsme nad nohou. Ještě průček, přes potůček, tam, co je ten velký sráz. Přes to pole, na to pole, visí značka vedená. Nohy nemohou, celý den jsme nad nohou. Tamhle hajný, jistě tajný, cesty lesní zvěře zná. Až nám poví, jak ven skřoví, zase se nám půjde snát. Nohy nemohou, celý den jsme nad nohou. Nohy nemohou, celý den jsme nad nohou. Mikuláškové sněhulářskovské šáši. Viděli jste, že se nám tam ani nepodařilo podlézt pod nohama, jaký máme pořádný bundy, pořádný oblečení, ale jinak se děvčatům povedlo, bála jsem se toho víc, takže děvčata děkujeme a vy pojďte se k nám přiřadit ještě k dalšímu programu, pojďte se k nám připravit a rovnou si střihneme Ježíška. Představte si, že přijde Ježíšek, ten je...
Tak a to byl úplný závěr našich vystoupení Studia Ilony Brunové tady na náměstí Svobody. Já vám přeji krásné svátky, ať za ty 2 dny dětí je pod stromečkem spousta dárků. Naběhaná. Ale babička měla za dědečka za